Představ si, že se probudíš a první, co ucítíš, není vůně kávy, ale chlad kamenné podlahy a pach potu. Představ si, že každý úder tvého srdce může být ten poslední. Vítej v aréně, kde sláva a smrt žijí bok po boku. Dnes tě vezmu na cestu. Prožijeme spolu jeden celý den v životě gladiátora. Očima člověka, o kterém se psala poezie, zatímco on pil krev a prach. Ráno v ludu. První světlo dne se jen stěží prodírá mřížemi cely. Gladiátor otevírá oči. Ruce bolí už předtím, než zvedne meč. V místnosti není ticho, zvenku slyšíš tlumené hekání od zraněných po včerejších cvičeních. Možná slyšíš i šepot o smrti, o útěku, o naději smíšené s beznadějí. Gladiátor nepatří sobě, patří Lannistovi a ten za něj zaplatil nemalé peníze, takže se o něj stará, ale ne jako o člověka, jako o investici. Ranní rituál. Omije si tvář studenou vodou, zkontroluje otlaky na nohou, podívá se na jizvy, staré, nové, budoucí a jede se dál. Něco se nemění, i když se mění svět. Jídlo. Skromné, ale pro gladiátora to nejdůležitější. Ječná kaše s medem, plný hrnek, bez masa, bez koření, ale těžká, výživná, dobře stravitelná. Vojenská strava budoucnosti, síla v jednoduchosti. Žádná luxusní hostina římské elity, ale nakonec gladiátor nejí pro radost, jí pro výkon. V ludu platí nepsaný řád, respekt. To není rodina, i když někteří chtějí věřit, že ano. Je to spíš stádo dravců zavřené v jedné kleci. Pokud promluví, jsou věty krátké, pokud se smějí, je to hořce, a pokud si pomáhají, jen pokud to znamená přežití. Gladiátor není otrok bez vnímání, vytvořil si ve své celé svět. Pověšený talisman, kámen přinesený z dětství nebo kousek hadříku od ženy, kterou už nikdy možná neuvidí. Jeho minulost je smazána, ale tyhle drobnosti jsou jeho mostem k lidskosti. Ale až do chvíle, kdy opět vezme do ruky meč, pak už není člověk, je to nástroj. Dopolední trénink a disciplína. Po snídani přichází to, co gladiátora skutečně formuje. Trénink. V ludu není důležité, kdo jsi byl předtím. Jestli jsi byl voják, otrok nebo svobodný občan. Tady začínáš znovu, s prázdným štítem. A všichni, kteří tě sledují, to vědí. Gladiátor není chodící hora svalů bez řádu. Je to profesionální bojovník, jehož tělo je nástroj a mysl zbraň. A každičký pohyb v aréně musí být dokonalý. Trénink začíná těžce. Běh na okruhu v aréně, běh se zátěžemi, skoky. Gladiátoři běhají z kameny, táhnou dřevěné klády nebo nosí pytle s pískem, aby posílili nohy, ruce, záda. Ne jako bodybuilder, ale jako lovec, jako válečník, jako ten, kdo nesmí udělat chybu. Pak přichází práce se zbraní. Ať už patří jakémukoliv gladiátorskému typu, jeden cíl je stejný. Zabít nebo přežít dost dlouho, aby byl zápas krásný. Všechno začíná u dřevěných mečů, těžších než skutečné, aby si gladiátor posílil úchop, paže a přesnost. Učí se nejen údery, ale i rytířské držení těla, balanc, rytmus pohybu. Každý krok musí být tichý, každé otočení fungovat v kombinaci s výpadem. Gladiátor není hulvát, je to tanečník, tanečník s ostřím. Trenér Lannista učí víc než jen boj, učí přemýšlet nad soupeřem, jakou má zbroj, kde má slabiny, jaký má dech, jakou sílu. Pokud soupeř nosí helmu, může být pomalejší v periferii zraku. Pokud má malý štít, má široký rozsah útoku, ale slabší obranu. Každý den. Bolest je daň. Sláva výsada jen pro ty, kdo přežijí dost dlouho. V ludu neexistují výmluvy, jen pot, krev a stín arény, která na tebe čeká. Polední klid, psychika a stín smrti. Když slunce dosáhne nejvyššího bodu na nebi, trénink ustane. Gladiátoři dostanou pauzu a spolu s ní přichází chvíle, kterou mnozí nesnáší. Ticho.
Poledne není časem osvěžení, je to nejnebezpečnější část dne pro duši gladiátora. V tuhle chvíli totiž nebolí tělo, bolí mysl. Gladiátor ví, že nemá budoucnost v běžném slova smyslu, nemůže plánovat, nemůže se těšit na další roky se svou rodinou. Každý den je stejný a každý může být jeho poslední. To není metafora, to je realita. V tomhle čase si gladiátor často sedne sám do stínu. Někdo jen zírá do prázdna, někdo si znovu prochází kožený řemínek od rodiny, která ho možná už oplakala. Jiný si šeptá jména padlých druhů jako modlitbu proti zapomnění. V tomto tichu gladiátoři dělají něco, co bys možná nečekal. Vedou rozhovory sami se sebou, možná v duchu, možná i tiše na hlas. Kolikrát ještě půjdu do arény, jak přijde můj poslední den, je tahle smrt lepší než ta v zapomnění? Někteří gladiátoři psali, pokud uměli, nebo si nechávali tesat své příběhy do kamene. Jeden z nejslavnějších, Spikulus, byl tak milován císařem Neronem, že mu císař věnoval domy i majetek. Jiní však končili v masových hrobech, anonymní, bez jména, bez památky. Odpolední zápas, srdce arény. V den zápasu se gladiátor připravuje jako voják před bojem, jen s tím rozdílem, že nikdo nečeká, že budeš žít. Sláva císaři, ti, kdo jdou zemřít, tě zdraví. Možná to neřekl tak často, jak se uvádí v legendách, ale myšlenka je stejná. Amfiteátr se otvírá. Říčící dav, vůně pečeného masa, písek barvený krví. Máš před sebou tisíce lidí, někdy i 50 000 v Koloseu. Obecenstvo je lačné, chce show, má na to právo, zaplatilo, nebo je to dar od politika před volbami. Zápas začíná a každý úder bude památný. Gladiátor se nesnaží jen zabít, on hraje roli, má ukázat umění boje. Zvednutí meče, otočka štítem, pád na koleno. Z toho žil, lidé se učili jeho jméno, vsázeli peníze na jeho budoucnost, na jeho smrt. Co se stane, když gladiátor prohraje, ale není mrtvý? Poražení položili zbraně, klekli a otočili hlavu. Dav rozhodoval, zda má padnout poslední rána. Palec nahoru, palec dolů, to je mýtus. Palec nahoru často znamenal zabij ho, palec schovaný znamenal milost. Když vítězí, získá palmu vítězství, někdy i zlatou medaili, peníze nebo vzácně dokonce svou svobodu. Ale většina vítězů i tak zůstávala dál, sláva je droga a často i jediný život, který znali. Večerní smír, co zůstane? Večer, gladiátor se vrací, oči mu září nebo jsou prázdné. V ludu může být vřava, slaví vítězství jednoho, oplakávají smrt jiného. Někteří gladiátoři byli tak populární, že o nich psali básníci jako Marcial. Mají dokonce dodnes svůj merč na náhrobcích. Někdo měl napsáno, zde leží Flama, 4krát mu byla nabídnuta svoboda, 4krát odmítl. A víš, co je nejhorší? Gladiátor se necítil jako otrok, ale jako někdo, kdo konečně něčím byl. Tak padá noc a gladiátor znova zavírá oči. Možná ještě naposledy. Zítra bude nový den v ludu, nový boj, nová hra. Gladiátor není hrdina z filmu. Je to příběh člověka, kterému byla svoboda vzata a přesto se stal symbolem nepokoření. Den gladiátora byl krutý, drsný a krátký, ale zanechal stopu, kterou svět čte dodnes. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like, odběr a kliknout na zvoneček. A příště se vydáme třeba za životem samuraje nebo do deníku vikingského válečníka. Vidíme se u dalšího videa.